triatlon z Chulínky a jaký byl ten první ročník? Musím dělat něco pro co nejvíc lidí a aby to bylo sportovně založený trošičku a aby to bylo, potom bylo jenom za tu odměnu. No a tak plánovali jsme, že by těch příznivci a sportovci, no, a mě sportovci tedy. A když by si měl srovnat ten první s tím posledním, s tím třetím ročníkem, který teďka proběhnul v červnu? No, tak ten první byl úplně o ničem jiném, tak tam převládlo to organizační nadšení při tom večeru před závodem, kdy nás tam uhořeli v chajdě, tak... Já ti jenom přeruším, to bylo takový dost... To byl dost jako vážný úraz, jo? Co se tam stalo? Co se tam vlastně stalo? No tak ožral se takovým způsobem, že když si v noci asi kolem 4.-5. přepaloval cigaretu od svíčky, no, tak si nějak nevšim, že nesvouk tu svíčku, no a tam mu tak pomalečku začala hořet, shořela mu plastová láhev, no on zapomněl nějak po tímhle vším hořícím ruku, no. No a já jsem, když jsem šel spát brzo, tak jsem si cítil jsem takový smart, tak jsme tam potom vyběhli a říkám, ty vole Martine, ty hoříš. A on, ty vole, počkej, nelej to na mě, ty vole, já tam mám cigára. No a tak takhle jsme uhasili, no a už mu to pomalečku ten spacák začal chytat, jako, ono to legrace, no, bylo to dobrý. Dost zásadně nás omezuje vlastně ta topografie, protože my jsme z jihu, když tak se na to můžeme podívat tady na mapě, jsme vlastně z jihu omezení tím, že museli začít omezovat dopravu a to už mě připadne jako dost nebo pod bednu, případně. Ale jo, myslím, že to půjde. Bude to lepší než minulé, to je. Myslíš, že budeš na bedně? No, to zrovna ne, ale jako... Kolik máš lidí ve své kategorii? Prosím? Kolik je spoluzávodníků ve té kategorii? Jenom já. Tak asi budeš na bedně, ne? No, možná. Jako... No, ve své kategorii jsem sám. Jo. To jsou tady jenom samý starší. Bude to tvrdý boj. Podmínky jsou tvrdý. Ženy jsou nějaký nabušený. Já jsem připravená. Jíš na bednu letos? No, cítím, že vypadá velmi dobře, zatáhlo se nám, takže jako počasí úplně ideální, na plavání super. A... Máš natrénováno? No, nemám natrénováno, spíš tak. Zlehka jsme zkoušeli. Já myslím, že tu plaveckou část zase vyhraješ, viď? No jo, jasně, plavecká část. Aby ti nepraskala všečka. Takže Boženka nám dělá vrchní zdravotnici. Ano. Ale to, jak se těšíš na letošní ročník? No těším hrozně. Doufám, že nebudeš mít žádný úrazy. To já doufám taky, s tou výbavou. Jako na start můžeš jet. Ten stíneš, protože jim to bude trvat, bude minimálně 4 hodiny, než se to bude dostanou. Splování. Steve! Káča Zimová! Lukáš Svoboda Hrob!
Hop, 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 hop. We're not.